Je s tebou. To by už toliko něco, no ale já omluvím. Kde se posadal? Jsi tady v kůži. Jsi bude taky dávno. Asi koupíš, jo. Se jíš Mercedesu, ty vole, já chodím pěšky, já jsem kůži. Když mám krembe, tak mám omlouvat. To jako už akorát. To bych chtěl, aby jsme mydla to spolu zatáčeli. Já, ty to zajímá. Já už jsem celý. Ne, to by to jde právě. Takže je, umíš vždycky. A my se kdo zná, jako ten. Musíme povrtek, nebo nepovrtek. Nemáme místečko, ne, Tamhle mají místečko. A natoč ho, ty vole. já to si urobil, já úplně jako. Tak je roztoč, ne? Dělej. Ukaž, co umíš. Nic, já musím být jako. Natoč, co to jsou. Asi to je to sasa.